Vladimír Váchal, můj kolega, tak se vás ptá na Facebooku, jak vlastně s odstupem času vzpomínáte na únos, který v Iráku vlastně se vám a vašim kolegům, třem, dvou vašim kolegům, třem dohromady stalo. Asi jako na hraniční a, životní situaci, ale není to tak, že bych, že bych, já vlastně ani, ani nevím den, kde, jakoby výročí, že bych, že bych věděl, kdy, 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 to vychází. Vlastně teď jsem si snažil uvědomit, jestli to bylo 6 nebo 7 dní, které jsme tam strávili. Vy... No to je 11. dubna. 11. Mám dubna, Mám dubna. Ah. <laughs> tak, Takže já, já, vím, že to bylo před Velikonocemi, uh, ale je to hraniční, hraniční z, uh, z situace životní, kdy která mě nějakým způsobem samozřejmě formovala, ale není to tak, že by to pro mě byla nějaká modla, kterou bych, na kterou bych si vzpomínal opravdu každý den. Tak to není. Mm -hmm. No, Já, když jsem si ten váš případ studoval, tak ono tam vlastně bylo docela dost nejasností. A ta první z nich byla, že byste že Irák, pokud vím, a jeli jste taxikem, s taxikářem, který jel po cestě, po které úplně jet neměl, protože ta cesta byla nebezpečná. A zjistili jste potom zpětně, jestli to teda byl záměr, prodalo. nebo to byla chyba? Ne, ne, tomu už jsme se nedostali. Tam se vedla spousta debat o tom, jestli jsme neměli letět a tak. A já se všem říkal, že opět jsme zvažovali velmi výrazně rizika oboje. Vlastně tehdy tehdy na bagdátské letiště vedla nejnebezpečnější silnice, jaká, kdy existovala, jaká existovala v tu dobu na světě. Každodenní útoky, každodenní útoky na, na projíždějící auta prakticky nejezdil nikdo jiný, než dojel na letiště, takže každý z nich byl prostě cílem pro, hmm. pro to. A to byla třeba jak dlouhá to, jako silnice? To byly třeba 20 kilometrů to Já mhm. A. a vlastně si musíme uvědomit, že, že, Irák v, té době procházel občanskou válkou a dvěma povstáními šítským a sunnickým. Najednou prostě to tam vybuchlo všechno, to napětí, které se tam ten rok vlastně schromažďovalo a bylo to, jako to byla jedna z nejnebezpečnějších situací, jaké jsem, jaké jsem v téhle zemi při těch několika cestách zažil. Najednou během opravdu pár týdnů to tam vybuchlo a změnila se totálně bezpečnostní situace. Takže jsme zvažovali, jestli, jestli letadlem nebo autem. Den před námi projeli tou stejnou cestou. Čeští novináři říkali, že to bylo naprosto v pohodě. Hmm. Tak jsme se rozhodli, vzali jsme si auto od trenumované agentury, která nám pronajala nám řidiče, nebo dala nám řidiče, ráno jsme vyjeli a, a dopadlo to tak, že prostě ten řidič někde jsme narazili prostě na jeden z checkpointů eh, ozbrojenců, protiládních ozbrojenců, kteří, kteří nás zajali. Mm -hmm. a, a, pak, pak vlastně se, se, se to vyvíjí. Ne, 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 toho řidiče propustili, protože to, to, to byl Iráčan. Tehdy jsem to bral tak, že ho prostě propustili, protože byl Iráčan. Ne, ne, že by s nimi úplně spolupracoval. A, a... a, Ta možnost tam jako byla. To... Mluvilo se o tom, že, že to byla jedna z variant. Myslím, že ho dokonce i vyslýchali, že, že, že byl někde nějaký výslech. Jo, jako ne, že jste vyšetřil, Protože jen? se vědělo, kdo to byl. Vědělo se, že ten, my, myslím, že, že byl dokonce na nějaké, uh, nějaké reportáži, kterou tam točila italská italská kolegyně o tom. Mm -hmm. Vy jste vyprávěl v rozhovorech, že vlastně vás zavřeli do jedné místnosti, malé všechny tři, drželi vás tam tedy několik dní. Uh, což asi. Jak tam běžel čas? jakou rychlostí běžel čas v takové chvíli? Pomalu. Vlastně jedno z nej, největších vytržení za den bylo to, že za námi přišel místní pasáček kos a vydržel dlouhé hodiny na nás koukat a dívat se na nás vlastně jako na opičky ve výběhu. A jako, byla otázka, ale že vám jako nepomohl nebo? Oj. Tam všichni táhli za jeden pro vás. To, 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 to bylo, to, to bylo v rámci kmenového území a my jsme pro ně byli nepřátelé. Já, mhm. To nebylo tak, že by, že by úplně jako chtěli pomoct. A vy jste říkal, že to nejlepší, co se vám tam mohlo stát, je, že jste byli všichni tři spolu a že to nejhorší, co by se mohlo stát, je, kdyby vás rozdílili do jednotlivých místností. Proč je, co je na tom tak jako špatné? Měl byste soukromí, ne? Aspoň. No, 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 na druhou stranu, pak byste byl zavřený, nevěděli byste, co, co je s těmi ostatními, takhle ne. Můžete komunikovat, můžete se navzájem udržovat, ten čas běží rychleji máte přehled, víte, víte, o těch dalších lidech a podobně. takže tohle to byla věc, která, která, tomu určitě pomohla. Další věc byla, že jsme nebyli drženi někde prostě v podzemí, tam bylo normálně denní světlo. hlídali nás stále ozbrojenci, ale, ale prostě bylo to tak, že, že, že jsme prostě byli zavřeni v takové dřevěné, pardon, hliněné nebo, nebo, betonové chat, by si betonová byla, betonová chatrči, taková dílna, nebo co to bylo uprostřed, uprostřed pouště. A, ale, ale viděli jsme, viděli jsme prostě slunce, jak jde vycházelo. To, uhum, takže jste měli kontakt s, s, měli, s, s, měli, s tím. Viděli jsme jen. zhruba, v, v, v jaká část dne teď teď momentálně je tam to dospělo u vás do té fáze, že oni z vás chtěli výkupné, jako ono, oficiálně? Ono to bylo jako zvláštní. Vypadá, že, že, nás, že nás zajala jedna skupina, která byla zřejmě nějaká místní domobrana nebo něco takového, místní povstalci. A, a, ti, nás, ti nám sebrali všechno, ti nás okradli sebrali nám všechny věci, sebrali nám veš veškerou techniku a tak. Předali nás potom další skupině. To už vypadalo, že, že, to, je, že to jsou prostě lidé, kteří se živí něčím jiným, než, než je prostě klasický Alibaba loupežník. Prostě. Mm -hmm. protože ti nám nechali třeba peníze, které jsem měl u sebe, tak mě nechali. Ostentativně je nechávali, že, že, oni nejsou zloději, že, že, oni, oni nekradou a, a že, že, tohle jsou naše peníze. Ale Což není dobrá zpráva. Vypadalo to, vypadalo to, oni s náma dokonce natočili video, ve nás tam potom vyložili tam, tady do té dílny. To video, samozřejmě to, to není nic pozitivního, když s vámi začnou točit video, míří na vás prostě, míří kamerou. Na druhou stranu před náma nebyl žádný igelit, což byla možná taková trošku jako vějčka, že že jsem si říkal, dobře, ne, možná to ještě není nejhorší, že, že se nebude úplně řezat. A, a takže jsme natočili nějaké video, já jsem přesvědčil, aby to video bylo v češtině, že to nebudeme říkat anglicky a podobně. Nevím, co se s tím videem stalo, nikdy jsem ho neviděl. A, a, a pak nás tam drželi. A co by chodí... vás chtěli říkat v tom videu? A, ať řekneme, kdo jsme, a ať řekneme, že prostě nesouhlasíme s americkou politikou nebo něco takového. A potom, potom se na nás chodili dívat takový různí lidé, že to vypadalo opravdu jako na aukci. a a nakonec, nakonec to teda jako dopadlo, že nějaký ten pátý, šestý den nás, nás naložili do auta a odvezli nás, říkal, že jdeme teda do Bagdádu, my jsme tomu moc nevěřili, ale pořád nás drželi pohromadě, zavázali nám oči, jeli jsme v uh, autě se zataže a, a, ruce se zataženými a záclonkama, uh, odvezli nás na kraj Bagdádu, kde nás vyložili. Hmm. Tam nám řekli, že tak jděte, jste svobodní. A teď nás ale vyložili v té šířské části, kde bylo zase jiný povstání, kde jsme natáčeli <laughs> předtím před 14 dní. Kde, jde Takže jsme, jedno dobrodružství skončí a druhé začíná. Kde jsme natáčeli a tam, tam najednou prostě našemu, na, našemu producerovi, místnímu fixovi e, říkali něco a začali se tam nějak hádat. A, a, já jsem se ptal, co se děje. On říkal nic, já vám to řeknu za chvilku. E, pak se vrátili, teda, e, mohli jsme odjet. A já jsem říkal, co se stalo. On říkal, on se ptal, že, že se jedou zeptat, jestli vás můžou zabít. Jo, takže teď jsme byli v této tý situaci a nějak, nějak, jsme, ale naštěstí jsme tady sehnali taxík, nechali jsme se odvést na, na ambasádu a na ambasádu už to prostě všechno dopadlo. No a po roce vlastně se ukázalo, když, když američani dobili Fallujah, což byl takový centrum sunnitského odporu zase, kde byla Al-Qaida a, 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 lidi okolo Zarkávího, což je vlastně duchovní otec na, na Al-Qaidu v Iráku navazil islámský stát, tak, tak, tam našli naše věci. V jednom z těch míst, kde zabíjeli, kde, kde zabíjeli rukojmí. A, a vypadá to, že nejpravděpodobnější verze je, že tahle druhá skupina se nás pokoušela prodat al která platila za lidi, který potom zabíjela na videích. Ale zrovna v tu dobu měli, měli, měl zarkáví člověka, američana, který se jmenoval Nick Berg. A, a to byl vlastně potom první zavražděný rukojmí takovou to, to spektakulární akcí, kdy, kdy prostě zveřejnili video z jeho popravy. To byl vlastně první, který na sobě měl to oranžové oblečení a tak. A vypadá to, že prostě Al-Qaida tehdy ještě neměla zájem o jiný západěků nebo lidi z západu, než, než jenom Američany. Uh -huh. Takže tehdy to bylo tak jako opravdu těsný. Uh -huh. Kdyby nebyl on, tak možná ten příklad exemplární byste mohli být třeba i… Těžko říct, je, že je to tak opravdu, no. jako, že to je kdyby, ale, ale jako zapadalo to tak do sebe všechno tohle. Vy, když jdete do vojenského konfliktu takhle… Máte nějaké školení nebo nějakou jako podporu, co v těchto situacích dělat, kdyby náhodou nastaly? Byli jste na to proškolení, vlastně, že toto se může stát a co dělat? A použili jste některé z těch rád? My jsme byli vlastně samouci. Je, je pravda, že Petr Klíma byl na, na, na školení toho, to, co vlastně dělá. Já jsem nebyl. Jsem byl paradoxně, jsem byl na školení v roce 2012, když jsem se vrátil ze, ze Spojených států. A to školení bylo super, protože jsem si vlastně uvědomil, že spoustu těch věcí, které jsme dělali, jakoby tak že jsme se učili sami, tak tak jsme dělali super správně. Že to fakt bylo dobré, že jsem byl takový ten jako, pilný žáček, který to, se vždycky hlásil, že takhle se to dělá, opravdu to tak vždycky bylo. Takže to bylo super, že, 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 že jsme si vlastně potvrdili, že, že to, k čemu jsme vlastně dospěli sami, nějakým, a teď řeknu ten ob, oblíbený výraz všech lidí, kteří vyznávají právě ty teorie selským rozumem. Jsme hmm. dospěli k tomu, jak by, se člověk, jak, by se, tak, jak by se člověk měl vlastně chovat v těch daných situacích. A, ale, ale každopádně tam třeba v tom kurzu, který jsme absolvovali, tak bylo, tak, bylo to, tak byla ta situace, že nás přepadli a unesli. Že, že, že simulovali prostě únos. A, a Na no takovém kurzu jste byl tedy, Byl. Ale, hm. A byl. je to takový, to včetně zavázaný očí. Ano, ano, ano mm -hmm. a do, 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 dokonce střelby a, a těchto těch věcí. A, a musím říct, že, že v, člověk nedostane z hlavy, že to je kurz, prostě, že, že to je, že, že prostě jako to, to, to jsou věci, které jsou nenamodelovatelné. Je, je možný se je jako do toho dostat, a ten stres a vlastně ta, ta reálná situace, ty reální scény, které tam nastávají. Jsou, jsou nenapodobitelné, to, to, to prostě nejde. V chvíli, kdy, kdy prostě nás vyložili v prvním místě, kde jsme čekali na, na další převoz, tak nás tam napadl takový dav, který tam byl, jakože, že jsme americkí agenti. A to bylo pár dní po tom, co, co vlastně eh, zas, zabili, myslím, že čtyři americké kontraktory ve Falluji, právě a, a, jako, a ta smrt nebyla nějak hezká. A takže tohle to byla situace, kdy jsem se bál o to, že, že to nemusí dopadnout dobře. Oni to tam ty ozbrojenci to tam zvládli, vlastně, vlastně ten dafro zehnali, ale, ale, jako tohle vlastně byla, jako to byl pocit fyzického ohrožení opravdu. Hmm. A, a to, to nejde prostě, jako, nejde to namodelovat někde, někde na školení v Německu. A je něco, co jste potom reálně teda jako použili, nějakou znalost něčeho, nějakého, nechci říct triku psychologické, no asi psychologického triku třeba, nebo komunikačně možná. no, no, tak, třeba, jak říkám, já jsem, byl vlastně až potom, ale, ale Petr třeba jako se snažil navázat kontakt s těma, s těma lidma, kteří nás tam hlídali a tak. To, je takový, jako, že, ty, triky, že, že musíte, že ty lidi, ono on, jako se o tom nerozhodují tyhle ty lidi, ale, ale jako prostě snažit se dát lidskou tvář sobě, neudělat ze sebe prostě anonymního člověka, prostě jako zblížit se s ním a ukázat, že, prostě má nějakou rodinu, navázat hmm. nějaký kontakt a podobně, aby to, to, to teoretické jako rozhodování bylo o něco horší, když samozřejmě pak budou hrát role úplně něco jiného, ale minimálně prostě jako to neprovokovat i nějak, prostě neudělat nic, co by, co by mohlo prostě nějakým způsobem vytočit, takže že by to mohlo dopadnout blbě by už, ani by chtěli, nebo ani by to plánovali, pardon. Obdivu va vaši ženu, že vás potom ještě někam pustila z baráku jako <laughs> to, Tohle bylo, ona vlastně, ona je, my jsme se potkali v Kosovu, vlastně ve válce, jo, takže, takže ona, dělala, ona je zpravodajka, takže to je taková jako unikátní kombinace, že vlastně od samého začátku ona říkala, já ti nikdy neřeknu, nejezdi. Uh, a, ale, ale samozřejmě vždycky se o tom bavíme, vždycky nějak diskutujeme, jestli jestli ho nebo ne. No. Jestli pan Kubal sleduje i ruská média? Asi před rokem tak tam byl Pavel Novotník. To je vlastně nejzásadnější otázka tohleto. Jak Vladimir Putin bude prezentovat vítězství? Když bude jaderná válka, tak bude jaderná válka, ale my budeme do nebe a oni prostě chcípnou. Je ta Amerika jako podle vás vlastně velmoc pořád dneska? Tehdy to byla totální blamáž a vlastně to byl jeden z důvodů, si myslím, krize pověsti západu po celém světě. Že? Tím, že člověk byl západní tak je z něj tak v názvěř. Takže taková ta nejhorší situace, která může nastat, že přes člověka se převalí fronta. V tom posledním konvoji, který jel před námi, tak, tak ho zastavili bojovníci Talibanu z prvních dvou aut vytáhli lidi a, a novináře a zastřelili je tam na místě. Byl byste schopen i v té situaci jako říct takový že s teroristy si nevědnává? bych řekl, zabijte mě.